Franko, jsou dvě možnosti. Přijdeš a řekneš, posral jsem to, uvrhl jsem náš tým do nejčernějších pekel, který z téhle skupiny šli udělat, ale jsem si toho úplně vědomý, chci to dohrát, chci postoupit a pak ať se to řeší. A nebo posral jsem to, už nevím kudy kam a teď a tady odstupuju, aby byl klid, aby za 3 dny ty kluci mohli vyhrát a to, na čem mi záleží, je dobro českého nároďáku. A buď tam zůstaneš a pořád si chlap, protože si přišel a řekl si, nechci se o tom vůbec bavit, úplně jsem to posral, beru to na sebe a teď v sobotu uvidíte, že udělám změny a postoupíme a beru to na sebe se vším všudy, chci to dohrát a nebudu do piče. A v obou případech seš chlap, ale tohle hovno, vole, seš hovado. Sorry Franko, ale seš posraný. Mě vlastně to shrnuje úplně poslední otázka toho reportéra, jo. Což bylo, vy máte chuť za tohoto stavu pokračovat? A no. Odpověď byla, já bych to neřešil teďko po zápase. Před zápasem, nevím. No, přesně.